toto. Tak a Flying Full jsou na start. A myslím, že to, co uvidíte, se hned tak v téhle oblasti. Společná akrobacie 4 nadupaných vrtulových akrobatických letadel nevidí. Na vedoucí pozici Stanislav Čejka, na pravém křídle kolega Tvrdík, na levém křídle Jan Rudzinský a Martin Špaček na tom zadním slotu. Člověka a musím z vlastní zkušenosti říct, že výhled z tohohle sedadla je famózní.
Tak, myslím si, že všechny stroje Flying Bull jsou na zemi. Stanislav Čejka, vedoucí této skupiny, Jan Tvrdík, pravé křídlo, Jan Rudzinský, levé křídlo a Martin Špaček na slotu jsou na zemi. Myslím, že si zaslouží velký potlesk, protože myslím, že opravdu to se...